Ahoj, pojďte s náma kalit. Čau. Zdravíme, jdeme na kalbu. Zdravíme. Dneska vás vezmeme s sebou na naši kalbu. Dneska tady máme ztracenou dceru Nelču, která se na chvíli ztratila v Praze, pak se vrátila úspěšně na náš pokoj, pak tady máme... Dneska já jsem na dovolené. No, dovolenkařku Vanesu, Tak. policejního prezidenta a dividendového miliardáře, vole, na akcích Apple. A pana Andřeje, takže tady opakuji. Inženýr Denis. Procházíme se teď kolem památky, kdo ví, jak se jmenuje? Ty jsme v parku Boženy Němcové. Tady, nevím. V parku jsme. Ano. To inženýr, takže bych mu možná věřila. Tak, ukaž víc, to se jdu zítra modlit. Dneska tady máme ultranový věž. No, tam je. A má to i různé módy, dívej. Buď to ti to svítí takhle. Jak jsi těžkoval na tu 0,5 debilní? Tak jenom klikni, ne? Ne, no, chtěla jsem kliknout, ale prostě. Tak já mám asi na to moc starý telefon. No ale... To je šrot. Tak, pokračování v číslo 3. Takže 0,5 nefunguje. nefunguje telefon, bohužel prostě špatná výbava. Ale máme tady mnohem lepší výbavu, máme tady vějíř, který má různé módy. To ocení tady Nelča, naše vějířová specialistka. Tu piču, bacha. Ale dneska mě Vanes no. Dneska prostě Vanessa překonala, protože má tady vějíř s dvouma moda. A hlavně XXL velikost. XXL, má ještě druhý vějíř, nevím, jak je připravena Nelča s vějířema. Chceš ukázat můj? Podívejte se na její kryt. What in my bag? Od Hailey Bieber. A tady ten Pro změnu si koupila 2 kryty, aby protože jeden jakože je málo, že? Oba dva ve stejné barvě, akorát by nemoc stínu. Moje výbava je dneska taková. Ukaž výbavu, je. No, tak s výjdou jsem to dneska nezabila určitě. A já? No, jako tady ten věř je větší jak Nelča, ale... No, takového žebráka, no. Nevadí. Ale je cute aspoň, no. No a tam máme kamarády prostě, kteří na nás serou, že? Jak bychom zařadit 2. Přímo. Takže se vám ozvem s dalším updatem. Bye. Papa. Takže zdravíme. Hello. Máme tady... Tak to tu ale vloguje, sakra. Zdravím, pozdrav. Ahoj. Taky řeší biznis. Vojta, toho neřešte. A prostě před pořádnou akcí je třeba se najíst. Protože kdo ví, kdy budeš jíst na... Dobré, Vanesu neřešte. My se teďka jdeme najíst a pak se vám znovu ozveme s dalším info. Jestli vůbec. Update. Zdravíme. Ukaž, kolik je hodin. No já tež. Jaká byla akce? Dělo. Jo, užili jsme si moc. Akce? Nevím. Kolik hodin? 1 hodina. Každý už byl sprchovaný, navoňaný a nespal. Ukaž tričko, co máš. Policie. Z Dachmanu. Vanes, ty jsi zužila akci? Jo, já doporučuji prostě. Jo? Zatančila jsi pořádně? Šla bych tam znova. Použila jsem vějíř. My třeba s Nelčou jsme čekali 20 minut na drink a Borka ani jako si nevšimla, že tam vůbec stojíme. Jsme pokecali. Neli, ty máš jaký názor na to? Moje příprava byla další než tančení v klubu. Bylo to dobré, než jsme tam přišli. Takže prostě... Takže vlastně to se dávalo našim přípravám. Byla to bída. A rozhodně nedoporučujeme Cross Café Praha. Cross Café radši v Ostravě už píču. Spíš než Cross Club si radši zajděte do toho Cross Café. Tak, za 500, tak 500. to... Mělo to cenu, tak...
80? 45? Je to Polka nebo Valčík? Co to robí? Vůbec si nám vykutit do ruky tež. A co budeme zpívat? Update. Update. Se to rýsuje. Jdeme co? Počkat, znova. Ne, samozřejmě pokračuje. Takže už to je narysované a jdem. S Viktor bude čekat, tam jdeme. Kurva špatný čet. Čistý vzduch. Jde se na to. Jdeme slavit narozeniny do Kauflandu. Kdyby někdo chtěl narozeniny v Kauflandu, tak se ozvěte na nás, my to zařídíme všechno. Musíme teďka Filipa vyvolat na informacích. Tak prý to klapne. No tak super. Ticho. Tady Slavia. Tady Slavia jsme kvůli do Slavia. Ne, co bojí? Počkej, ale toto asi... Hej, rychle. Já nevím, jestli to tu... Otočit to. To se nemá otočit. Jo, některé se otačí. Ne, tohle ne. Ne. Takže jsme zajebali. Dobrý dok? Až ho dopadí. Je dobrý. Takže počkáme. Asi třeba nevím na tepal. Santa Claus vzadu. Ona to zapalila tady. Jdeme. Ale dělej to, co se zde. Zpíváme? Jo. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí. Smukni to, potom hodně. To nebudu spoukovat. Vy jste blázni. Ty jsi to nedělám. Ty jsi hrozná. To mi už nedělejte nikdy tohle, hej. Taky propal. Čest. A ty jste teďka Děkuji, ten jsem mohl dostat pojeb, abys věděl. Hej, kamož, ale to bylo naplánované si to úplně jinak a ty si pak chvíli, že robotu všechno, kamož.
Update. Update. Vzbudili jsme se po hodině a půl spánku. Dobré, aerobenga.